si navíc tu charitu znal, protože jsem pracoval jako dobrovolník přes 2 roky pro charitu a znal jsem ty lidi tam. Takže spíš jsem měl problém s očekáváním na druhé straně a možná, že jsem si to i vytvořil u sebe, že oni budou mít velký očekávání ode mě. Takže to bylo možná částečně pravda, částečně jsem se to trochu i bál, že vlastně ode mě budou čekat jako nějaký velký výkony a velký změny a že všechno bude v pohodě a že všechno vyřeším. Já vám dám příklad, abyste si to nějak představili, jak jsem mluvil o těch číslech, tak já jsem třeba navrhl nějaký systém hodnocení a prostě dal jsem to do krásné tabulky, dal jsem tam jako procenta ty váhy a vyhodnocení taky v procentech a teď jsem jako za ním a s ním přišel a viděl jsem jako to takový to, ne, teda ne u všech, ale u některých takový to zděšení, jako a teď ty říkali, no ale to tomuhle, jako já si to vůbec nejdu představit, jak to rozdělit těch procentech a teď vzali tu tabulku a takhle ji roztrhali jako dobrým, jakože tady to jako tu část ano a tu část s těma číslema, těma procentama, že to jako nemůžou strávit. Ono to bolí i trochu mě, protože jako když vlastně jdete do toho, do té charitativní vlastně práce, tak tam proti tomu ziskovému sektoru, tam ta zpětná vazba jako k vám od těch kolegů je strašně rychlá. Ještě jak je to ženský kolektiv, tak je to hodně o emocích. Já ty emoce jsem moc nebyl zvyklý projevovat a oni pořád sledují, jak se tvářím a jestli jsem se dobře vyspal a že mi se zdají oči, protože asi mám alergii, jo. A je to takový hrozně těžký, protože jako já jsem byl zvyklý spíš jako z toho, já mám z těch ostatních organizací mluvit o faktech, o číslech a tady je to víc o tom prostě, co cítíte, jo, hodněkrát. My jsme věděli, odkud pan Nenadl přichází, protože to nějak dopředu nám bylo řečeno a kromě toho věděli jsme, že on tady byl už nějakou dobu dobrovolníkem, takže jsme trochu už věděli, kdo přijde. Vlastně jsme začali spolupracovat už na konci loňského roku, kdy jsme připravovali takovou koncepci a strategii rozvoje té naší organizace do dalšího období a to mě poměrně naplnilo naději, že teda přijde někdo, kdo se bude nějak jako koncepčně tady těma věcma zabývat a kdo nás bude řídit. A popravdě naše očekávání byly velký. Hodně velký, až možná příliš velký. A myslím si, že to pro něj nebylo úplně snadný a možná není dosud. Přemýšlíte už, co budete dělat, až váš rok jinak skončí? Až tady ty svou misi úspěšně završíte? No, přemýšlím o tom, to bych zapíral, kdybych řekl, že ne, ta věc je ještě otevřená, mě se na to ptají i kolegové, jestli tam zůstanu nebo ne. Já zaprvé si na sebe musím sehnat peníze, pokud bych chtěl vlastně tam zůstat, na to nějak mi ještě nezbyl čas.